Vážený pane místopředsedo, členové vlády, děkuji, já jsem si dělal poznámky, já se pokusím to nějakým způsobem shrnout a pak budu mít návrh doprovodného usnesení, třeba nám v tom pomůže. Tak za prvé, mluvíme tady o odborné veřejnosti a jak jsme se dozvěděli, ICT Unie je proti tomu. Bavíme se v politice o subsidiaritě, Svaz měst a obcí je proti tomu. Zaměstnanci ministerstva vnitra s tím také nesouhlasí. Vy dlouhou dobu, teď nemyslím přímo Piráty, ale myslím vlastně všechny ty subjekty, které to dneska podpoří, jste proti vzniku nových institucí a tady naopak jste pro vznik nové instituce. Zároveň říkáte, že má být všechno transparentní a jak už tady řekli moje kolegyně, nebudu to opakovat, vyhlašuje se tady výběrové řízení na něco, k čemu ten zákon ještě není a co když neprojde, co když vám to Senát vrátí, prezident to nepodepíše, vy tady budete mít, od kdy bude ten ředitel, jak to bude fungovat, vy vůbec nevíte, jak, od kdy, jak to bude platit, máte netransparentní vlastně výběrové řízení k něčemu, co tady se teprve projednává. Lidem říkáte, že se má šetřit, že se mají uskromnit a oni v přímém přenese vidí, že vzniká nová instituce, nová entita, která sebou nese nové nároky, finance, funkce a podobně. Nebudu se tady přít o ten absolutní náklad v tom rozpočtu státním, ale ta symbolika je tam přece také důležitá. Takže všechno je vlastně úplně obráceně. Odborníci to nechtějí, Svaz měst obcí to nechce, vy jste to nikdy nechtěli, instituce nové, teď nemyslím vás, pane ministře, ale obecně vládní strany, teďka tady proto budete hlasovat. Ale evidentně, protože vy to neposloucháte, ani opozici, ani odborníky, tak já si aspoň, aby jsme zmírnili některé věci, dovolím načíst doprovodné usnesení v případě, že to projde. A to zní, že Poslanecká sněmovna ukládá Ministerstvu pro místní rozvoj vypsat transparentní výběrové řízení na ředitele nebo ředitelku DIA, které bude přístupné všem uchazečům, čímž narážíme, aby se to zveřejnilo na všech kanálech. Začal bych na webu MMR a bude dostatečná doba na přihlášení. A pak mám dvě varianty, minimálně 60 dnů, kdyby vám to přišlo příliš dlouhá doba, mě ne, tak minimálně 30 dnů. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji.